Ještě než si dáme video o tom, jak vypadá S14 po vyleštění a polepu, tak bych chtěl poděkovat World of Warship za podporu tohoto videa. Pokud tě baví akční hry a rád hraješ online, tak World of Warship je hra, kde bojuješ na vodě, pod palbou a s pořádnými banány. Teda s kanony. Celá hra je free to play, takže hraješ zdarma a online s lidmi po celém světě. Máš na výběr z mnoha lodí a zbraní, takže si loď upravuješ podle sebe a vytváříš si tak svůj vlastní parník. Ne, samozřejmě, je to bojová loď. Jestli si ještě World of Warship nikdy nehrál, tak v popisku tohoto videa najdeš link. Pokud na tento link klikneš, tak dostaneš kredit 200 Dublinů, dvě lodě St. Louis a prémiovou loď Emden, 20x ohnivou kamufláž, 2,5 milionu kreditů a 7 dní prémiu účet úplně zdarma. Takže připrav si svoje náboje a vyraž do boje z World of Warship. A teď se usaď a pojďme se podívat na to, jak vypadá nový design na S14. Čau, vítám tě u nového videa s S14 a dneska jí dáme trošičku péči, protože už bych chtěl konečně lepit nový design a proto za mnou dneska přijel Paťa z Vyleštěno. Čau. Ahoj. Čau, jak se máš, dobrý? Dobrý. Trošku tady na mě chviličku čekal Paťas, ale nebylo to tak dlouho, ne? Ne. No a co dneska, těšíš se? Ty jsi ještě neviděl 14 vlastně naživo. To jenom na Facebooku nebo na Instagramu. OK, jdeme se na to podívat, protože Paťas mi leštěl Evo, které vlastně, já jsem nikdy keramiku neměl, ty jsi mi tam dal poprvé keramiku. A je to nejlepší věc na světě, protože já jsem Evo reálně, za rok a půl jsem to auto měl jednou houbou, protože prostě jenom přijdeš, oplachneš to vápkou hadicí a auto je nádherně čisté a prostě vypadá skvěle. Takže jdeme se na to vrhnout a možná na konci tohohle dílu už začneme lepit i polep na 14. Takže jdeme na to. No to asi úplně nebude vidět na té kameře, ale je to prostě brutálně, někdy by kartáčované myčkou, no nic takového, nevím, k čemu bych to asi přirovnal, asi k tomu. No zhologramované prostě zmytí. Jakoby to předmytí ta aktivní pěna mytí a tady tohle to slouží k tomu, ať dostaneme všechny nečistoty z laku. A vymijou se třeba staré vosky nebo něco takového, nebo cokoliv, co na tom bylo, protože vosky to můžou zakrývat, tady tohle to všechno. Jasně. Prostě jak to umyješ, tak pak vidíš, jak je to celé zhologramované. Takže my se budeme snažit tohle všechno z toho sundat dolů. Já doufám, že to tak pro nich nějak na Evu, protože na Evu ta barva byla úplně brutálně hluboká. Jo, to jo. Tak já si myslím, že v prvním kroku z toho seřežu ty škrábance a ty hologramy a v druhém kroku vytáhnu jakoby lesk a tu barvu. Pak si to celé vyčistím, protože vždycky prostě máš třeba od té pasty něco dostříkané, jo, nebo takhle. A já to potom ještě vždycky jakoby jedu ještě jednou, tak abych z toho vytáhl co nejvíc ten lesk, takže si myslím, že to bude fakt stát za to. Jsem zvědav. Budu dávat na to keramiku? Nesne. Yes. Dáme. No pojď, Paťas, ukaž to. Tak pojď. Já si myslím, že to nebude úplně vidět, ale je to prostě brutálně poškrkané. Brutálním způsobem. A hlavně ta střecha, ta je úplně jako hyper hardcore. Yes, tady to je vidět úplně krásně. No tak schválně uvidíš potom, až to rozleštíme, jak to bude vypadat, protože tohle je fakt masakr. Máme tady další den, včera jsme auto kompletně umyli, no a dneska se vrhneme konečně na leštění. Paťas už si auto kompletně oblepil, všechny gumy a všechny místa, které potřeboval. Čus, Paťas. Yes, čau. Jaká, dobré? Což dobré, vyspal jsem se, vždycky jsem se připravil na to, co s tím budeme dělat. No, já si myslím, že kámo, to bude mega rozdíl, hlavně to úplně pronikne určitě, protože jsme se na to včera dívali a bylo tam mega těch šmouch, takže... Je to dost. Tohle vypadá mega šíleně. Tady je to vlastně s tebou. Tady je to původní. Yes. Dem. Tady jdem už na to vyleštěné. Oh, to by přišlo kamo do cpitu. To je husté. A i třeba tady, když jdeš po té hrance, když budeme sem, tak vidíš ten rozdíl, jo? Yes. Jo, tady se to láme.
O, tady mi posvítíš tě, tady mezi na tohle. Vidíš, jak se to třpití? To je masakra, teď zpátky. To je husté. Paťa mi teď ukázal docela hustou věc. Je to taková maličkost, ale může to úplně změnit vzhled toho auta. Pojďme se na to podívat. Tak co, Paťas? Pojď se tady koupnu. Tak tady vidíte, jak je to čisté, jak je to vyloštěné, jo? A jdete. A tady jsme, vidíte ty probrusy? Takové ty mikroprobrusy, úplně takové malinké prasatka. Tak tohle třeba vzniká při hrubém broušení uleštění. Mm-hmm. A vzniknou tam takové mikroprobrusy, jo? Jasně. A... Takže jakoby, když to řeknu laicky, tak je to něco, jako když jdeš do myčky, akorát je to mikro. Jo, ale tady tohle toto vzniká leštěním, jo? A jasně. Já jsem třeba sám zkoušel, že když mám tady skena, jako scan gripa, to je vlastně to světlo, jo, já ho vypnu. Okay. Tady tohle toto. Tak pod tím scan gripem ty mikroprobrusy jdou. Ale když bych si tady postavil nějakou ledkovou zářivku, třeba z obička, jo, za 12, tak pod tím to nevidíte. Ty mikroprobrusy jdou normálně odstranit jakoby finišovací plastou a finišovacím kotoučem. Ale je problém prostě v tom, že pokud člověk nemá toho scan gripa, tak si těch mikroprobrusů všimne, až když to má hotové a vytáhne to ven na slunko, tak se pak nestačí divit. A tady už třeba ten finish udělaný je, jo? A tady to fakt jde vidět, jak je to prostě čisté ten lak, bez škrabanců a vidíme jenom prostě tu perleť. Mně se strašně hlavně líbí, že brutálně vylezla ta perleť z toho auta, protože ona byla docela zašla. Já jsem byl mega dojebaný, protože kapota byla vlastně nastříkaná čerstvě, že je nová, a tam ta perleť byla vidět. Tak pojď se podívat tady. Jdem. Jo, a tady to je hotové. Yes! A je to prostě úplně něco jiného. To je markantní rozdíl, kámo, to je markantní rozdíl. A tohle fakt člověk odstraní prostě jenom leštění. Nemusel si nic brousit, ani nic podobného. Takže vy se v podstatě neděláš celolak, ale dáš si dokupy prostě svůj lak. Přesně tak. Já jsem na to mega zvědavý na slunku, hlavně Paťas, to bude masakr podle mě. A dobré. Bude to vypadat úplně jinak. Jo, to bude. Pak na to začne bochat ten polep, na to se strašně těší. Dáme polep a pak dáme keramiku. OK, a bude to stát za to. Domluveno, těším se. Tak jdem pokračovat. Ukazuj. Koukej. Myslíš, že teďka víčko nádrže a to, že? Mm-hmm. To je masakr, Lukáš. Jako ono se to nezdá, ono to vypadá, že to není žádná hruza, ale fakt je to zdrápané jako fest. Je, no. Ale ty rýhy jsou fakt jako hluboké, plus tím, že vlastně tady tohleto je všechno z lamina, tak je to docela nebezpečné a je to tvrdé jako kámen, ten lak. Ty jsi se bál, že to bude spíš měkké, že? No já jsem si říkal, ne že bál, ale to bych byl rád, kdyby to bylo měkké. Jo? Ale tvrdé to je jako já jsem kámen. Si říkal, že to lamino, ať prostě jsem Paťa si říkal, tyjo, bacha, to nespálíš nebo něco. A vůbec, no, je to husté. Ale je to jako markantní rozdíl, to je úplně masakr. Srovnal bych to k eskovému Mercedesu. Jo, bez prdel. Teďka se to celé rozleští a potom se to zavře to keramikou. Tak jenom jaký je takový zámek, který to ochrání a udělá nějaký film. Jo. Takže já bych měl začít asi řezat polep. Jo, tak jadu na to. Tak jo, venku se nám setmělo, máme nějakých zhruba 11 hodin. Já už jsem si začal řezat na plotru, mám první část hotovou a dělám to z téhle šílené folie. Chtěl jsem dát celou chromovou, která mi vlastně neházala ty barevné odlesky, ale nakonec jsem se rozhodl, že hecnu tady tu barevnou. No a dělám to tak, že celý polep si přepravu úplně kompletně sám. To znamená, tady si dělám data, tady si to všecko řežu a v garáži si to loupu. Dávám tam prostě klasické loga. Tady mám od Paťase logo, který mi leštil auto. Potom tady mám J. Daniels, to je jasné. E-Space, o tomše. A nejpodstatnější věc je tahle. Yes. Já vím, že si teď možná říkáš, že to je hodně divočinka, ale já jsem chtěl, aby to bylo hodně divoké. Protože si myslím, že takové auto tady v Česku nikdo nemá s takovýma tribalama a s takovýma šílenostma. A proto jsem se rozhodl, že to hecnu a dám to na to auto. Ještě potom tady mám takovou fialovou třpitkovou, růžovou třpitkovou, klasickou takovou neonovou žlutou, zlatou třpitkovou, ještě jsem testoval takovou červenou. Uvidíme, z toho všeho budeme dělat stickerky, ale teď už pojďme dovnitř. Zatím jsme si ještě netroufli to udělat, takže jsme se tam jenom ufixovali celé a přemýšlím, že to rozřežem ve spárách a nalepíme to po částech, protože je to fakt dost velký kus, má nějaké 3 metry a nebude to podle mě sranda. Tady už je kapota. Ještě pořád uvažuji, jestli dát něco tady,
protože mi to přijde takové suché, takže klidně do komentářů mi napiš, jestli tam ještě něco dáme. A nárazník budeme ještě taky dávat něco dolů, ať to je jakoby takové celistvé účko, ale ještě nevím co přesně, já to lepím tak jako spontánně hodně. A Race Shop logo jsme dali moc vysoko, takže ho budeme ještě snižovat dolů. Jinak si myslím, že ty žebra vypadají skvěle. Tady mám ještě svativu rimshop, tu bych chtěl dát někde sem. Uvidíme, jak to tu vyjde ještě celé. Každopádně tady si dávám ještě Monster. Akorát jsem si ji nechal skrčenou, tak se mi tady část odlepovala, protože jsem to lepil pod vodou. A bude to vypadat skvěle. Já mám takovou variantu, protože nikdy jsem tak velkou samolepku nelepil. Takže mám takovou variantu, že si to teďka ufixujem pořádně. Rozřežu to ve sparách, protože samozřejmě je to na tři části celé. Pak to po částech budeme lepit do sebe, protože já si jsem 100% jistý, že takhle bych to nenalepil ani náhodou. Takže si teďka nůž dáme úplně na nejdelší a zkusíme to prořezat skrz. Já jsem si pro jistotu vyřezal tuhle část dvakrát, i když ne úplně chtíc, ale povedlo se mi to. Jenom bych chtěl říct, že já nejsem žádný profesionální lepič, jo? Já to tady lepím tak pro srandu králíku. No, ještě jsme to tu nechali, protože my teďka odlepíme tuhle část a dopasujeme to jakoby na tu samolepku vlastně, která tam je jenom přichycena. Naštěstí to auto nikdy nikdo neuvidí z obou stran, najednou. Hledá, že by někdo vzal nějakou pilu a rozřezal ho na půl. Super. My jdeme lepit, pustíme si hudbu, protože nemůžeme poslouchat hudbu, když natáčíme. Zkusíme tuhle středovou část a potom se ti přihlásíme. My to teďka budeme lepit tak, že si ustřihneme tu část, kterou chceme nalepit a lepíme to takhle, ať to nemusíme lepit po velkých kusech. Což nám hrozně moc pomůže, tady byl nachystaný ten malý, který dolepím pěkně tady. Tenhle si dolepím zase solo a pak mi zůstane jeden velký. Takže mám mnohem menší riziko toho, že to poseru. Co? Jdeme na to? Mm-hmm. Nejhorší seděl byl tady, z toho největší strach, protože je to mega, mega náchylné, takže jsem to fakt jako co nejvíc zatlačil dovnitř. Jsou tady bublinky, trošičku, ale může to být nedokonalosti na laku a nebo taky samozřejmě moje chyba. Ale budeme to ještě potom s Patrikem vypíkat celé, bude mít takové velké lampy a on to bude ještě přelešťovat a pak na to bude dávat tu keramiku a pak to budeme vypíkat, takže dost těch bublinek zmizí. Ale jak jsem říkal, ta samolepka je taková, že se fakt dost ráda trhá, není prostě moc foremná, je to spíš takový alobal hrubý a ne úplně dobře se s tím pracuje, ale vypadá skvěle. Co na to říkáte vy, kluci? Vypadá to mega, ne? Podle mě jako morda. Já jsem sám nečekal. Každopádně teďka si dolepíme tuhle část, pak si dolepíme tu zadní a budeme si moct ukázat celý bok auta, který sice není úplně finál, ale máme tady podle mě tu nejtěžší část hotovou. Tak jo, máme zase skoro 2 hodiny ráno. Já jsem úplně vyřízený, ale povedlo se toho dost, ale trvá to dlouho. Trvá to mega dlouho. Já jsem rád, že přijeli dneska kluci jim pomoct, protože v jednom bych to asi těžko zvládnul. Ale můžeme se podívat, co se dneska zvládlo všechno. Máme hotový ten bok, nebo tu hlavní část respektive. Tady přijde ještě dost důležitá věc. Plus tu doděláme nějaké loga, možná hvězdičky, nevím, ještě přemýšlím, co tam dáme, protože já to tvořím celé za pochodu. Není to tak, že bych to měl úplně nějak rozkycované, ale spíš tak za pochodu si tvořím a zkouším. A vypadá to skvěle. Ten práh, jak se tam dal, tak vypadá to zase úplně jinak. Ale je na tom ještě spousta hodin práce. Logo Race Shop už jsem přelepil. Bylo už je teďka níž, protože my jsme to změřili po tuhle linku a potřebujeme to změřit po tuhle. Takže to celé posunuté níž a ta kapota vypadá skvěle. Já přemýšlím ještě možná, že něco nalepím na ty prahy, protože Patrik je celé rozleštil. Ale uvidím. Tady bych chtěl dát svaťu. Tady dozadu jsem si dal Xbox. Každopádně dneska už půjdu spát a zítra budeme pokračovat. Takže zatím dobrou. Patriku, co děláš? Já musím si to tady pouklízet. Patrik přijel dneska a první co, tak řekl, vytřeme garáž, takže kompletně celou garáž vyházel.
a musíme teďka vytírat. Jo, každopádně, co říkáš na polep? Pecka. Jo, líbí se ti to? Jo, je to dostat, fakt. Dneska se to ukážeme jako celek, až se to rozleští. No, jaký je dneska teda proces, když jsme u toho? Dneska to bude tak, že ty si pěkně odsaď vycouváš, splakneš to vapkou, vytřem, pouklízíme a potom se na tom udělá finish. Jakoby ještě se bude leštit, že se udělá ten poslední krok, který vytáhne ten lesk a ještě nějaké ty nedokonalosti z toho, jak jsi to tahal, protože jsi to bez tak nikde podřel. A pak se to odmastí, hoďku počkáme, tak si dáme kafičko. A potom budeme tahat Tak jo, máme tady zase skoro večer. Ty už jsi tady pátý den? Pátý den. Pátý den od rána do večera. Jako, já jsem si říkal, jestli to vůbec bude drifťák, když je tak krásně rozleštěný a to ještě není úplně finál, protože dneska se teda dělalo co všechno? Dneska se udělal finish, nebo teda potom, co ty jsi nalepil, udělal polepy. OK, ten si ukážem na konci tohohle videa. Já jsem na tom udělal finish, protože to jsem tam někde poškrapkal a něco jsem tam navyváděl. Aha. Ale všechno se to zbouchlo, ten finish tomu dodal lesk, že už teďka se to hodně leskne to auto. OK, a to je jakože to je nějaká jiná složka, než si používal během celého leštění? Tak je to jakoby ta poslední pasta, která se používá pod tu keramiku. A okay. Navíc tady ta pasta je vlastně určená přímo pod ten keramický pohled. Jakoby takový primer pod ty keramiky. Okay. A okay. Potom jsem to odmastil. A měli jsme zákaz chodit do garáže, abys to nenaprašilo. Přesně tak. A je tady i kompletně vyčištěná podlaha. Protože jsem dostal hned ráno zdrbané. Odmastilo se to a počkali jsme hoďku a půl, ať odvětrá ten odmašťovák. Okay. A můžeme jí tát. Okay. Dáme první vrstvu. Já bych jenom chtěl říct, nebo spíš bych si chtěl zeptat vůbec, co je keramika, protože spousta lidí, kteří se dívají, tak třeba ani neví, co je keramika. Že jenom tak jako obecně řekni, proč se to tam vlastně dává, proč to dáváme na drifťák. A jaké to má vlastnosti? Tak ten keramický povlak je vlastně o tom, že dodá tomu lehkou lesk a slouží jako ochrana a hlavně jde o tu výdrž, jo? Že třeba tady tenhle ten povlak při správné údržbě by měl vydržet až 5 let. Tohle je ta keramika, nebo tohle je ta keramika? Tohle. Tady tyhle dvě, ono se vlastně skládá ze dvou složek, okay. Z toho base a z flexy, to znamená, že base je ta první vrstva, kdy po té první vrstvě vlastně přichází to flexy. Jo? To flexy je jakoby top coat, to tomu dodává tu hydrofobitu a ten lesk a tu hladkost. Okay. A co je hydrofobita? To je takhle, když stříkáš vodu a jsou jo, to velké kapky. Jo, jak to pěkně kapičkuje a takhle. Okay. Jenomže počkej, omyl je v těch keramikách v tom, že ti lidi si myslí, že prostě když to děláte kapičky a všecko, tak je to jako keramika jako dobrá, ale o to jako vlastně ve finále vůbec nejde. To je jenom jako bonus. To je bonus toho keramického povlaku, protože ten povlak, nebo to vlastně vytvoří jakoby takový hladký film na tom autě. Okay. A ten dodává tu hydrofobitu, jo? Že vlastně ta voda a ta špína a ty nečistoty potom sklouzávají. Ale základ toho je, že je to tvrdé a dodává to tu ochranu tomu laku i třeba vůči těm mikroškrábancům, jo, při mytí a tak. A je pravda, že ta keramika i jako chrání trošičku před kamínkama a takovými věcma, nebo to? Ty úplně ne, úplně ne. Takže to je taky trošku jako mýtus. No, jo, tak je to tak. Ale jako by jde o to, že ta údržba je fakt jako mnohem snažší. No hlavně, co je podstatné, tak tohle nepoužívá moc lidí. Málo, no. Okay. A málo. K čemu je to dobré? Tak je to dobré k tomu, že vlastně potom, co uděláš tu první a druhou vrstvu toho keramického povlaku, tak to vypálíš tím infrakem. Vypaluje se to zhruba na 70 stupňů 10 minut díl. To znamená, že třeba kapotu budeme vypalovat, vypálím jednu část kapoty. Napomůže to tomu, aby ten povlak vlastně vyzrál. Jasně. Protože to vyzrání trvá nějaké zhruba 2 týdny, ale až měsíc. Tím urychlíš tu dobu toho zrání, jo? Že jasně, to vlastně vyzraje hnedka. Stejně bys to ale týden neměl jako moc umývat nějakou chemkou nebo něčím takovým, měl bys to prostě ten týden radši nechat takhle. Jasně. Ale fakt uděláš maximum pro to, aby to všechno fungovalo správně tak, jak má. Jasně, husté. Jo? Hlavně jde třeba o to, leto jak leto. Leto není takový problém, protože ty to třeba dotáhneš, jo, vytáhneš to ven na slunko a necháš to prostě třeba celý den na tom slunku. Super, tak jdem na to, já jsem na to mega zvědavý. A teďka furt ještě natahuješ tu první vrstvu. Já první vrstvu. A to už děláš tak hodinku a půl, ne? To
Začal jsem 8. A je? Kolik je 10. Takže 2 hodinky, dobře. A kolik toho máš hotového? Půlku auta, 3/4 auta? Ty mám střechu, kapotu, bok. Teďka dodělávám druhou půlku kufru. A tady tohle toto mi chybí, přední zadní nárazník Prahy. A pak celý bok ještě. Ne. Ten už máš? Ten už mám. Aha, takže už bude celé auto. Jo, v první vrstvě je a ve 12 hodin v noci můžeme mít na druhou vrstvu. Yes. Happened this well since boom. I take the man of the tomb. Yeah, now they all ask what I'm doing. Well, you see it assumed. Say that they know what to do. Say I should listen to you. Yeah, y'all don't know what I've been doing. Trust me, you don't got a clue. Take the tide of my front door. Only fiends coming through the bay. Got my problems, I don't want more. Lead the past up in the past. The way I'm moving need a hard pass. All class with a book bag. In the night with that all black. Hanging up the no call bag. Tak jo, máme hotovo. Bože, nám venku začalo pršet, ale aspoň co vidíte teďka náhledně ty kapky, jak stíkají po té keramice. Jsem rád, že už to máme hotové, protože to bylo fakt umorné. Patrik to leštil strašně dlouho, já jsem to několik nocí lepil. Ale zajímá mě určitě tvůj názor na ten polep, protože si myslím, že je to trošičku netradiční a trošičku jiné, než je tady v Česku zvykem. A proto mě zajímá tvůj názor. Takže buď to, pokud se ti ten polep líbí, tak dávej like tomuhle videu, anebo mi napiš do komentářů. A já už se těším na to, až se uvidíme u dalšího videa, ve kterém vyrazíme za Svaťou a budeme řešit kola na tohle auto. A potom už doufám, budeme jenom jezdit. Na to už se strašně moc těším. Doufám, že bude kde jezdit, bude mít kde jezdit a hlavně se někde potkáme na nějaké akci. Takže to je asi úplně všechno k dnešnímu videu. Já bych chtěl poděkovat, že jsi doděláš do konce a díky, že tě baví to, co děláme. Měj se hezky a doufám, že se brzy uvidíme na nějaké akci. Zatím, čau!